I can only tell you that if we, the spiritual aspirants, try our best to raise our consciousness to a higher level of understanding, then the world will be a better place. Mohu k tomu jenom dodat to, že my, kteří aspirujeme na spirituálnější způsob života, můžeme prostřednictvím své snahy tento svět zlepšit, pozvednout je, aby se stal lepším místem. Only by knowing that we are God inside can we respect the God who sits in front of us or next to us. Jenom tím, když poznáme, že Bůh je v nás, dokážeme rozeznat Boha i v tom, kdo sedí proti nám nebo kdo sedí vedle nás. Only with God's love we can erase all the hatred and all the differences between brothers and sisters, and the war will stop. Pouze s pomocí Boha, pouze díky Boží lásce dokážeme vykořenit veškerou nenávist, která nás zatím rozděluje. Since ancient times, we have been warring with each other. We have been destroying the properties and nutrition of this planet. We have even destroyed the teaching of the spiritual masters. We even damage their bodies and their way of life. And what has it brought us? We gain nothing out of this war or any war. Od nepaměti spolu válčíme, ubližujeme si, ničíme tuto zemi, ničíme si navzájem obživu, ničíme si navzájem majetek, ničíme všechno to, co je pro nás drahé, dokonce ničíme učení našich učitelů a ničíme dokonce i je samotné, ubližujeme jejich tělům, ničíme památky na ně. A k čemu nám to je? Nic dobrého nám to nepřineslo. I feel sorry for the one who caused the war, as well as I feel sorry for the victims. Já cítím velkou lítost za jednoho každého Kosovana a cítím za ně lítost jakožto za oběť. But I feel even more sorry for the one who caused the war, because they are so far from God, they are so desperate that they have to resort to violence. Ale ještě více líto je mi těch, kteří tuto válku způsobili, protože oni byli v situaci, která je přiměla, že tuto válku, tuto agresi vyvolali. They feel so much lack of love within them that they have to break out as a cry, as such a violent manner, because they're so desperate. They're so far, so deep in the illusion of life. Jsou to lidé, kteří mají v sobě takové zoufalství, takový nedostatek lásky, že toto zoufalství se u nich projevilo právě tou agresí, tím uchýlením se k válce. Oni zabředli nesmírně daleko a nesmírně hluboko do iluzí o životě. For the one who does not know anymore right from wrong, we can only feel sorry. K tomu, který už nedokáže rozeznat, co je dobro a co je zlo, můžeme pociťovat pouze soucit. And we can pray God to bless them with more wisdom, more love, so that they will be awakened to a better way of life. A můžeme se pouze modlit k Bohu, aby jim požehnal, aby je osvítil, aby jim dal možnost rozpoznat, co je dobro a zlo, aby se i oni mohli napravit. We can help shorten the war or ease the conflict into a better stand or stop if we all put our energy together, our positive thinking together, and we meditate daily for the better of this planet. Válku můžeme zkrátit a můžeme ulehčit úděl těch, kteří jsou válkou postižení, jestliže spojíme svoje síly dohromady, jestliže budeme myslet pozitivně, jestliže budeme každý den meditovat. But the victims of the war, even though they suffer so much in this physical life, God will welcome them in the life after. Ale oběti války, i když v tomto životě tolik vytrpěli, budou Bohem přivítány. So I'm here to try to remind you
that you have the power within yourself to bless the world, to stop the war, to ease the suffering. It is up to you to make use of it. A já jsem tady, abych vám připomněla, že i vy můžete být požehnáním pro tento svět, že můžete světu ulehčit, že můžete zastavit válku. Je to pouze a jedině na vás. The more awakened people, the less trouble in this world. Čím více osvícených, probuzených lidí, tím méně bude na tomto světě potíží a bolesti. Our world is getting better. A svět se stane lepším. More spiritual practitioners, more vegetarian, and in a few more 100 years to come, we will see almost heaven on this planet, if we live that long. Lidé se obracejí k více duchovnímu světu. Stále více lidí například jsou vegetariány. Já věřím, že pokud budeme ještě naživu za 100 let, tento svět bude rájem.